jeden, řekněme, klidný zápas, ten o nic nešlo. Světový pohár 2016, kde český tým zvítězil 4-3, zahrál Smejkal a Šimek se snažil vyhodit. Nepovedlo se mu to a šance Američanů, kterou kryje Vejmelka. To je pravá, kdo zachytil vyhození Radima Šimka, který chtěl ometením puku vyhodit puk z obrany. Nabízí se mu tam ještě Matěj Blimlo, který jede na své jména. Matěj Blimlo, je to 1-0! Zohorna vyvinul tlak na Luka Hughese na modré čáře, který zaškobrtl na... Sám a tady je ještě možnost kombinovat červenkou. Pastrňák si podržel puk, přidávka Krejčímu. Tyčka! Teď to je přesně kde David Pastrňák. Už se zdálo, že v podstatě prováhal nahrávku na Krejčího, nebo že mu přečemu svůj komentář. I teď se ještě baví s hlavním rozhodčím, ale nepříjemná situace. Vejmelka jí vymal ještě jednou, co se stalo. Někdo tam šláp na puk. Sklenička a Matthew Boldy. Smejkal a před brankou brána. Trefil masku Ameriky. Dostřeli. Pro Alexe Galčeňáka. No a teď je tu šance Hertmana. Ještě jednou šance. Ještě tam Pastrňák. Krejčí do odkryté brány a na čáře zastavil pík tu ránu. Střele, ale přečte celou situaci o nějakých 5 vteřin dříve. Teď je tu ale Krejčí, Pastrňák je tam připravený. Ale Svejmen z Davida Krejčího v podstatě věděl, že bude nahrávat. To znamená, ten přesun byl hodně rychle. Tajnen. A rychlá kombinace. Konc minul. Minul. Nešlo mu to přesně na hokejku. V podstatě šlo a mu to na tu... Zablokoval. A Tajnenovi. Jeho střela Vejmelka a... Uf, Hartman nedělal. Těžký pro 5 českých hráčů, kteří jsou opravdu hodně dlouho na ledě. Teď Američané byli kousíček. Potom udržet, to se nakonec povedlo a Česko vítězí nad Spojenými státy 1-0.